Čaute lidi, moje jméno je Vláďa a dneska jsem se pro vás rozhodl natočit video, které se jmenuje... Já to nevím. Ty vole. Pravda neboleš. V tomto videu to spočívá v tom, že máme tady takovou speciální lampu od Hue, od Philipsu. Jo, pro nechápavce, tato lampa funguje normálně přes aplikaci jakoby Hue, jo, je to od Philipsu, takže takhle to můžu přepínat. Hlavně, ať si nemyslíte jako, že no, vy víte co. YOLO. Která vlastně... Umí podle mě dobře číst Pajovi myšlenky a umí určovat pravdu nebo lež. Takže když Paja řekne pravdu, tak se to rozsvítí na zeleno. A jestli řekne lež, tak se to rozsvítí na červeno. Mám tady na něho nějaké pekerné otázky, takže jdeme na to. Takže milý Pajo, jsi připraven? Měl jsi někdy něco s klukem? Ne. Je to furt zelený. Ha? Takže jo. No takže ne. Je to červený, ne? Tak jako špatně. Ne, ne. No jo, jo. No, takže lžeš. No je to správně, no. Takže lžeš. No to určitě. Máš rád všechny youtubery? Ne. Správně. Bingo, kámo. Je to tak, kámo. Nechal jsem tě zmást. Pravda. Ukradl jsi někdy něco v obchodě? Jo, ukradl. Zrado pro kočky. Cože, proč ukradl zrado pro kočky? Protože jsem našel kotě nějaký opuštěný, tak jsem chtěl dát na ní. A to musel to jídlo krást? Jo. Jsi debil. Snědl jsi někdy nějakou kočku? To určitě. Takže ty jíš kočky, jo? To si u mě nezvykli na takový lži, vole. Vrátila ti někdy prodavačka víc? A ty jsi to nevrátil? No, vrátila mi víc a já jsem mi to nevrátil, protože ona nevěděla, že mi vrátila víc. Dává rozumět. Hashtag mindfuck. Vůbec úplně ta lampě šiblo, teď jde z toho prej, cože? WTF? No a co ty vpichy tady, mladej? No já myslím, že ta tvoje ruka je trochu rozbitá a trochu propíchnutá, viď? Chtěl jsi být někdy jako Minecrafták? Spíš na naše. Nechtěl jsi být Minecrafták, viď? Vůdce kostiček, kamo. Vůdce kostiček! Snědl jsi někdy něco ze země, co ti spadlo? Bonbon, chips, cokoliv. Jo. Teď se má rozsvítit zeleně. To chvilku trvalo, než to střeba, jestli to je pravda nebo léž, jo. No tak jako když ti hodím třeba nějaký sandwich na zem, tak ho normálně zblajzneš. No to určitě, normálně. Lampa. Počkej, tak já se té lampy zeptám. Snědl by Pája něco ze mě, cokoliv, co by bylo třeba od nějakých fekalí? Ne, chlapče. No jo, no, klasika. No ty bys to úplně jinak spapal, ty jo. Miluješ Falenku? No. Dobré prdel, vole. Takže jestli se vám video líbilo, neváhejte dát like a jestli vás Blazer nadchl, jeho kanál je dole v popisku. A neváhejte mi dát odběr. A jestli se vám tady ta lampa Hue líbila, neváhejte se pojadou do popisku. Takže zatím se s váma loučím a zatím čau!